Čus, to je Švedejka a dneska další video z dalšího Minecraftu, zase smaky. Čus. Dneska tu máme po delší době zase další díl z Explorer Craftu a ne, že ne, vyšlo tady nových updateů docela dost, myslím, že dobrý tři verze jsme tam teď momentálně tam měli nový, takže jsme si to updateovali. Máme tady až po hodně delší době další díl, protože jsme nějak jako úplně totálně to zapomněli, ale nebojte, nekončíme s tím, jdeme dneska pokračovat dál. Dneska máme s Makinou v plánu, že bychom trošičku víc prozkoumali zase nově svět, protože se tady toho teda právě stalo hrozně moc, vyšly nějaký updaty a celkové generování si tam by mělo být úplně kompletně jiný a případně pokud bychom našli nějaký nový lokace, tak bychom byli docela rádi, kdybychom vlastně i splnili nějaký questy, protože tady máme právě questy na to, že máme porazit vždycky třeba nějakýho bose a podobně. Třeba tady například je boss, který se prej nachází v Dark Oak Forestu, takže naším cílem je najít Dark Oak Forest a prostě zabít ho, to logicky, že jo. Takže se to nějak jako rovnou vrhneme, jinak Makina samozřejmě zvětšila momentálně náš baráček. Maky, provedeš nás? Jo, no jak se to vezme, provedu vás. Rozšířila jsem to jenom vlastně takhle dál, aby jsme měli dál ty postýlky a vlastně začínám pracovat na spodním patře, kde budou čestky, ale to je fakt začátek. Tady nic ještě není. Dobře. Já jsem si to právě jako vyvšimnul trošku, no, ale hlavně je vtipný, že tady máme tři postele, takže to tady jako čekáme někoho třetího. Já nevím, tak kdyby náhodou, víš, protože tady tyhle ty dva villagerové, co tady jsou furt, tak furt k nám lezou, i když jsem jim udělala víc postelí u nich, tak furt lezou k nám. Je to pěkně na pěst, no. Co s tím jako máme dělat jiný, no. Takže my se to nějak jako vrhnem, přímo, že by tady jako přibyly nějaký nový questy, tak to mi jako ani jako nepřijde, ale jako máme to tady jako opravdu hodně. Minule jsme i získali nějaký ty dračí vejci, na který bychom se ještě tak mohli pojet u Maky třeba v díle nějakým dalším. Jo, takže u mě opět bude nějaký fight, skvělý. Ne, ty my se chceme ochočit, že jo? Ne, že s ním fightit. Dobrý, už jsem se lekla. Samozřejmě tady máme spoustu různých nových jiných dimenzí, takže na to se určitě podíváme do budoucna. A já nevím proč, ale mám takový divný dojem, že jak koukám na nebe, takže by měl chcát. Jo, nebo má být noc, já nevím, mně přijde, že tady ten den je hrozně krátký. Je to prostě strašně divný. Dobré, jdeme se o to vrnout, nebo takhle, nevezmeme si postýlky, to asi ne, co? No, je takový blbý, že co když umřeš a jako pak co, že jo? Když tak se spavneš na toho druhýho, nebo na tu svoji smrt se vždycky portneš, tak nějak to zvládnem, věřím tomu. Takže postýlky chceš nebo ne? Ne, kašleme na to. Jinak tamhle už jenom v dálce hned na začátek, no, to bys možná mohl říct, že tady v té lokaci se začínají neustále spavnovat furt neustále nějaký armorovaný ty villageři, no. Ty. Jo, tady. Furt se neustále tady teďko spavnujou hrozně divný, má jednotky, tady vidíte to tady, prostě armorovaný, jak si sakra si jmenujou, pillager, bože můj, já jsem chtěl říct, že piglin, tamhle máme nějaký divný, tady máme nějaký divný most, a počkej, co je to tam před tebou na té minimapě, Maky? To je jak tornádo nějaký. Co to je, mám to po mně střílí, a počkej, to je mrtvý. Aha, no, protože dobře. Už to nebylo na písku, podle mě, dle mého. Jo, a pozor, je tady nějaká moucha. Co jo, to je? Jo, to jsme viděli, jakože v dálce, ale ještě jsme s tím jako nebojovali. Já bych to nechtěla být a šla bych pryč. No, ono to po mně! Cipni, ještě jeden hit. Zvládneš to? Je to mrtvý, co jsem to z toho dostal? Tarantula Hawk Wing. Ono se to jmenuje Tarantula, ten Hawk se jmenuje, jo? Je to hrozně divný název teda, ne? Že ne, jo? Tamhle to je před náma taky. Tady máme to... Já nevím, mě přijde, že tady v okolí máme všude samý pouště. No hrozně divný lokace. Hele, tady máme ten waypoint. Pojď si ho vzít. Hele, tady u mě. Co? Aha. Proč mám nějaký poison na sobě? WTF? Ne, to nevím, co to bylo. Ale máme waypoint, ten je důležitý, si myslím. Tamhle přímo před náma, napravo, když se koukneš schválně na mapu, no. Pojď po tím směrem, tady přijdeš, to jaký jsou nějaký novinky. Hele, Emu! Mám ty ptáka. Již mám moc zrha, ne? Je to Emu. Tamhle máš druhýho. Jo, celý stádo jich je tady. A jo. Ale proč mi přijde, že tamhle takový divný nový biom? A tady... Aha, to jsou klokani zase, co jsi říkal. Dobrý, jo, ale tam je dost jako velká kejvka, tam jsme se mohli někdy taky podívat. Jako vypadá to, že tady fakt je velký, no.
Ty krás. To je úplně do hloubky, ty krás. Tam dneska maky nepůjdem, to bude na dlouho. Ne, ale mohli bychom se tam pak někdy podívat a něco natěžit, třeba by tam byly diamanty. No určitě, to, jako to fakt se bude hodit, no. Dobrý, tak máme tady jakouhle, chci zase další poušť a to je tak jako tím všechno, no. Jako musíme se trošičku víc prohlídnout, samozřejmě se to furt neustále před náma bude generovat, takže doufejme, že narazíme na ten biom, který my zrovna bychom potřebovali. Bylo by to fajn. Nebo třeba džungli bych chtěla vidět, tu jsme ještě tady neviděli. To je taky pravda, to tady jsme taky vůbec ještě neviděli. Nebo víš ty, co skočíme do vody a jdem plavat? Myslím si, že jednodušší by bylo si udělat jako lodičku. Lodičku. Ale jako ono, co si budeme to plavání, když už udělali jako pod tou vodou, tak je to taky rychlý, jo. No právě, jako to je taky celkem fajn. Počkej, vylez nahoru, kurně, a nadechni se. No nic. Teda pokud tady nenarazím na nějaký praloka, to pak jdu ven. Jo, to úplně chápu. No, my to teda zkusíme tady nějak jako obhlídnout, doufejme, že něco lidí nového najdeme a případně vás za to upozorníme. Há, Vendo? Co je? Co to tamhle to za stromy? Nevím, ale je to tak nějaký jiný, to je velká kejvka, jak nějaký jiný biom, koukám, že jako vypadá jinak, ale já koukám spíš se tady nade mnou, to nějaký baráček, hele. Já se tam jdu schválně podívat, jo, jestli si to najdu. To jsem se nevšimla. Dobře, tak co bude. Dobře, já si když tak potom za tebou třeba portnu. Hele, nevím, možná to bude nějaký random barák spavnutý, nic jako jinýho, ale hele, nikdy nevíš, ale to bych já se tam musel hlavně dostat, že jo, já jsem retard na skákání. Dobře, jsem teda tady u něj, dobrý den, je někdo doma, že si vezmu radši toho diamantový meč, nikdy nevíš. A, okej. Okay. Je tady bucket, mám ho vzít, možná se asi bude hodit. Já určitě. Já mám třeba bucket, ale klidně ho vem. Vezmu tomato seedy, to nic, emerald, chleba. Jo, to je ta jiná poušť zase, to je taková oranžová. Ale nic jiného tady není, takže to je taky pěkně teda na prd. Oranžová, ale... Ale, ježišma, já jsem si dal response point, respawn point, tak já jsem dement. Z klasický, ty, co jsou prostě na poušti. Jo. Hele, ale získal jsem dvě postele. Okej. Okay. Hustý, hlačím na to. Ty krása, to je mega pěkný, to má by si mohla skočit dolů. Ne, ani nejradši bych chtěla strčit. Cože? O, ale tady taky čum úplně. Vypadá to tady velmi kouzelně, úplně totálně jako jinak, než jsme zvyklí, no. Ale jinak mám prosím tě Hoglin Sirloin, jsem si teďko reálně sežral svíčkovou z těch piglinů, co jsme měli z nedru, jo. Dobře, fuj. Svíčková, mňam, mňam, mňam. Tady mi to ukazuje, kdybychom tady měli mít nějakou pláž, nebo něco na ten způsob. No, tady je vpravo. To je hrozně hustý, jako takový biom prostě z pláží. Jo, mega pěkný. Ten, ne, oranžový písek ani žlutý, ale takový ten plážový. No plážovej. No Orange Sandstone se to přímo jmenuje. Vidíš. Pláž tady, jo. Ale Vendo, budeme si muset udělat lodičky, tady to končí. Jako je tam velký moře, nebo jak? Je tam velký moře, ale dřevo mám. Okej, okay, já taky nějaký u sebe mám. A tady zrovna kousek sněží, to je hezký. A já vidím asi v moři žraloka. Fakt? No, na minimapě jsem viděl něco. Počkej. Něco velkýho jsem tam viděl. Koukám. Ale jinak se mi to nespavuje, ale na minimapě to tam bylo. Okej. Okay. Možná jsem rád, že jsem to ještě zatím už jako osobně neviděl, no bůh ví. Nicméně tady teda opravdu sněží, já už mi ještě nějaký tady sněží, ale na mapě mi to ukazuje, že to je jako teplý oceán. Hele, vidíš to tam teďko na minimapě kousek u tebe? Ne, nevidím, já jsem moc vysoko totiž. Aha, pod tebou prej jsou úplně. Já tady níž nemůžu jít, protože bych spadla do vody a pokud mi říká, že tam něco je, tak tam skákat nechci. Já se vůbec nedivím. Hele, tak já udělám lodičku, já už si tady dělám krafťák a mrkne má to teda. Jinak mám teda už udělal lodičku. To fakt tady je, kladivoun. Fakt tam je žraloch, kladivoun. Jo, kladivoun. A jo, tady ustej, WTF, a on neutočí, čuč. Čau. Super. Já chci taky lodičky, Vendo, pojď pode mě. Tak, pojď pojď pode mě, kde seš takhle? Takhle, tady. Tak, hop. Stojím. Ty vole, tady ubíjou taky, fuj, běž pryč. Vážně? Ty se takhle bojíš, bože můj?
Jo, já to nemám ráda. Ježišmarja. Hele, oh, oliheň! Jaká, kde? Šum pod náma. To je hustý. Ty kráso, tak to je dobrý, no takže evidentně tady máme prostě jako teplej oceán. Jehle, žraloček, koukej. Jdeš pryč, ne, tak, takhle mi to nevadí. Mě on je hodnej, vidíš to? No, jsou dva vedle sebe, jsou mega hezký, roztomilý. A pod ním byl taky širokej, no nic. Jdeme dál. Pryč. Jako vypadá to velmi dobře, velmi dobře. Jinak pod náma taky se mi ježíš něco ukazuje, že tam jako je, ale asi na to koukat jako nebudem. Jinak tady by teoreticky taky, co to je tady pod náma? Tam je něco černého. Au. Co to je? Au. Co to je? To je nějaký typek. Dělej, pojď ho zabít. Rychle zabo. To je nějaký, jako myslíš si, to vypadá jak axolotl, ale jako člověk. Deeplink se to jmenuje. Vůbec nevím, co to je. Já se topím, já se topím. Maki, pozor, jsem vzduch. Já jsem mrtvej. Jsme v hajzlu. Ne, proč vždycky po nás chceš, my jsme s něčím utočili, co neznáme, ještě k tomu pod vodou. No, no, tak zkusili jsme. Lidi, já už tady jdu, vičko, po něm zase znovu zabil jsem ho. Mám ho. Nedostal jsem, mně přijde, že z něho vůbec nic, což je fakt skvělý teda. Takže, jak by Makina ráda řekla, jako vždycky, velmi zbytečné. Ale, jako jenom... Ty, tady u nás zase to je ten zvuk toho rohu, takže zase tam budou nějaký ty něco. Útočit zase budou, jo. Maki už je tady teda taky, hele, prosím tě, máš u sebe lodičku, jo, chtěl jsem zrovna říct, no, tak dobrý. Takže teďko budeš jezdit ty, jo, ty zmetku. Jo, protože ty jsi nebezpečný. Sakra. Ale dokud vidím něco fialovýho na mapě, jak nějaký, nevím, čertík a jdeme pryč. Jo, pozor, ale kuchy se toho, jo, kuchy se tady krásnou. Kochám, neboj. Ale dej si pozor, ten týpek, tak to měl modrý očička takový, jo, byl no, takový divnej. No, vypadal. No, takový zmutovaný. Jako Deeplink. Hrozně divný název i proto. Dobré, já teda teď koukám, přímo před náma je Wasteland zase, takže pustina. Tam se nám moc nechce, Maki tím pádem jeď trošku doprava. Tam to vypadá možná, že to bude něco jiného. Zase úplně totálně nějaký jiný. Co je to tady před náma? Čestka? Jo. OK, čekaj, já se dám F5-ku, já vyskočím. To je jak raft? Je tady, jsou tady ryby, je tam luk a další rybičky a no, hodí se, dobře, tak jedem dál, jako, kdo by si to jako, tak jako nevzal. Ano, tady to teďko můžeme obět. Oběla, no. No, oběť to hezky a teďko už můžeš doleva, Maki, tam ne, doleva, tam to můžeš projet, víš. Mně to přišlo, že to je trošku dál. No, tady to můžeme projet a můžeme jít dál někam. Schválně, prostě musíme najít nějaký jiný biom, my musíme to tady nějak prostě obhlíznout. No, ale teda Wasteland, ten biom je tady teda úplně totálně všude, to si se mě děláš srandu, ne? Budeme muset vystoupit. Nebo běž ještě doleva, tam taky ještě se dá jako projíždět, tak to ještě zkusíme tady projet, aby jsme se dostali právě k jinému ještě biomu, ale teďko, jak nedokoukám, jak se to generuje, tam to vypadá, že dokončí a je tam furt jedna ten samý biom. A je hrozně divný, jak je to tady úplně totálně tmavý. Kurňa, kam jsme to zase dojeli, to je tak, když to Makina teďko řídí, jo? Co? Hele. Ne? Ne, rozhodně ne, vystup si. Mám lodičku. Dobře. A běžíme. Běžíme, utíkej. Nebo rovnou jdej sem a můžem pokračovat. No můžem, teoreticky, to je pravda. Zabij zabínka, ale. Rychleji polož. Jedem. Jedem. Teďko to řídím já. Ano. To dopadne za co? Jo, ano. Ale ne, dostaneme se někam pryč odsuť. Dobrý. Tak to, vrátili jsme se zpět. No já bych se ani nedivil. Ale jo. Fakt? Jo. Kurňa. Ale, když koukám, když to teďko přejdem, tak tam je taky nějaká lokace jiná. Jo. Jsem dement. Tak jeď. Jak, aha. Já jsem omylem slezl. Ale vedle nás, tady teď nalevo, mi přijde, kdyby tady byla nějaká poničená stavba. No nevím, těžko říct. Já bych to přišla tady. Ok. Hele, co to tamhle před náma? Nevím, nějaká věž, nějaká ledová, nějaká spíš jak vodní, ale tam nemůže mít, jo, Vendo. Tam by se utopil. Proč ne? Tam by se utopil.
No počkej, když si poničíš bránu, nebo takhle si uděláš nahoře, máš totiž nějakou tu? Nějaký poklad? Já myslíš nahoře, já jsem čekala, že to půjde spíš dolů. Počkej, Marko? Tak chvíli, já mám to bloky. Okej, okay, udělej tam nějaký bločky, jako to je nějaký divný tohle, to vypadá velmi zajímavě, proč jsem vytáhnul. Jo, já jsem teďko vyndal jo, dva ale chleby. Ale je tam gold, dvakrát sea lantern a jeden goldový blok. Hele, ale, okej, okay. Hele, já jsem teďko vlezl jako zevnitř. Procházím to, jsou tam nějaký barely ještě uvnitř, jo. Takže, něco se tady třeba ještě najde, tady nic. Okej, okay, tady taky nic, barel, taky nic, tak počkej, něco tady ještě bylo. Tady ne. Počkej, vzduch potřebuji. Tak, dobré. Hele, mám tady dvě zlatá, no tak to se hodilo, ne? Nějaký krumpáč. A další dvě zlatá, no, skvělý. Lidi, asi jsme objevili nějakou podvodní lokaci, ale nepřijde mi, že by to byl jakoby ten svět s těma guardianama, že ne? Což na to? Vypadá to, že ne, vypadá to trošku jinak. Ale jo, jsou tady guardiany, vidím je, jsou tady, takže jdu rychle pryč, neboj se. Nechceme teď jít do lokace s guardianama, nemáme to moc rádi, když, no jak to říct, prostě se tam blbě přežívá. Co to je? Před náma? No, to je ta zruda. Jo. Víš pryč, tam ona no, asi to tak jako vypadá, no. No a tady máme zase poušť. Tak půjdeme přes poušť? Jo, půjdeme přes poušť. Tamhle vezmu asi sapling, protože to ještě nemám. Maky, já jsem tady asi nejspíš... Já jsem našla baráček nějaký. Já jsem asi tamtý. Našel jednorožce. Cože? No nevím, jako je to takový trošku divný, ale ukazuje se mi na mapě. Co to je? Je to jednorožec? To jsou jednorožci fakt, že jo? Ale to je jako jenom zvíře, ale jsou hustý. Mega pěkný, okay. A myslím si, že dečko jde po mně. A vypadají mega pěkně. Já jsem našla krásný baráček, fakt jako krásný baráček. Trošku vylutím, ale asi si bych řekla, že tady nic nebude, vezmu starý koláč, že jo, který mi tady nabízej. Hodiny ty nechci, čestky tady taky, ty velké, jo tady jsou čestky. Chleba. Chleba. Vezmu aspoň chlebo. Jinak nic moc, ale moc hezký to je. Taková jako takový plážový dům a teda jsou tady samý kytky, jo, jakože úplně samý kytky. A pak jinak tady zase mám moře, takže to je takový naprat, takže se musím dostat doprava víc. Tam je nějaká pevnina zase furt ta savaná, ale aspoň se někam teda dostanu. Zatím prostě nemáme vůbec štěstí na to, abychom našli vůbec nějakou normální lokaci, jsou tady jenom samý pouště, savany, no prostě chápem se, wastelandy. Tady dokonce jsem teď já našel takový mini hrádek, jo, takže teďko zkusím vlézt dovnitř, když mám to tady hoří. Dobře. A tam je dole čestka, počkej, co se stane, když ji otevřu? Otevřeš ji? Nebo se ti to nepodaří? To je nějaký divný, ne? Že se mi to nechce podařit. Mají jsou vedle sebe dvě čestky. Dobře, jedna. Maky Ender čestka. Mám jí brát. Ale jestli vykopeš jí? No jako je tady všude láva, jo, takže budu se muset nějak jako to pošéfit, ale mám nějaký jako bloky, které by neměly hořet, jo, takže by to mělo být v pohodě, ale hele, já ji asi beru, protože jako, štáme, proč je tady sakra hlava creepera, halo? To fakt nevím. To se trošku ale bojím. Já jsem teďka pluju na tom, na moři a začínám tady mít konečně zase nějakou pevninu. Ale vypadá to, jak kdyby to byly vždycky ostrovy jenom. Dobře. Já nejsem si jistý, jestli můžu zničit. Super. Já jsem tu ender chestku chtěl zničit a já jsem ji vykopal Ironwing Pickaxem a asi jsem to neměl dělat, protože se mi to asi zničilo, no. Tak nic. Co se dá dělat? Našla. Je tady krab. Normální barák vypadal trošku neřív jako kostel a jsou tam samý pillagerové. OK. A víš, co jsem našel já? Vajíčko od ohnivého draka. Hovno, hustý. Takže máme další vejce. A je zajímavé, že jsme ještě na ty draky nenarazili, ne? No, protože jsme si je furt ještě podle mě nespavnuli, to je ono. Nevím, těžko říct. Třeba tím, že si spavnem draka, tak se tím něco stane. Nevím. Maky! Mám džungli! Proč na to máš ty štěstí a já ne? O, já tady mám nějaký ruiny. A taky to vypadá jako z džungle.
Dobře, nechceš teda do džungle? Jsem ne, tady. Dej mi chvilku, já teďka tady mám mushroomovej takový ten velký. Maky, vidím v dálce pandu. Vidíš tam pandu. O, počkej, já tady mám teďka nějaký. Je, yeah, našla nějaký doly. Asi. Doly? OK. Ale mám tady obří houbu, jakože barák, nebo ve tvaru houby, jakože obří houby. O, oh, já tady mám pyramidu. A co jak od zajímá. Jak a on od to Aztéku. Je asi nějaký taky za dungeon, bych řekla. OK. Čau, pando! Já si tady dám vein point, jo. Čau! Asi jí dám bambus. Dobrý, takže, já si jdu maky ochočit pandu. OK, já tady mám včeličky. Počkej, unlock backpack, bamboo basket. Já tady mám nějakýho čaroděje. OK, počkej, bamboo basket, Tady mám strašně hezkou, je mrkve, hele, to si vezmu. Co to jako znamená? Maky, já jsem si možná vytvořil baťušek nějaký bambusovej, ale, nebo ne, vytvořil. Prej se mi odemknul, ale já nevím jako, jak. Počkej, basket, tady. Basket. OK, teď jsem našla nějaký baráček, který tady má totálně strašně moc zásob jídla, jakože extrémně. Ježišmarja, a jdu pryč, protože tady jsou takový ty divný lidi, který vypadají jako ptáci, ale zároveň tady je čarodějová ta, taková ta věž dle mého. OK, ale já se dopadám do těch advancementů, protože tam to někde bude. Mi neříkej, že teď se mi to tady ukázalo, já to teďko neuvidím. Hele, tak jsem teda koukal po tom bambu basketu, nevím, jako asi to nic ve finále není, nevím. No. Nicméně, já tady teda mám opravdu jak pyramidy od Inků nebo Aztéků, jo, takový no. Ty pyramidy daný. Nevím, jako co to znamená, jestli to takhle tady můžu zničit a dole se tam něco jako nachází. Aha. A zatím to, jo, tam fakt jivka nějaká, ale to je udělaný, je to jako... Ten, že jo, pastička. Aha. Takže se musím dostat nějak dovnitř a zkusit to ještě jak vyrabovat, ale máme tady teda maky jednu pandu, tak ji asi budeme nějak chtít jako dostat zpátky, ne? Jako chceš pandu, jo? Jako nemám s tím problém, jo? No nevím, tak vždycky si ochočujem pandy, ne? Jako jo, ochočujem, je, já našla fakt obří vesnici, oni tady mají i kostel. Ježišmarja. Je to, že fakt ale krásný kostel. A jinak na mapě teď koukám, že tady toho teda zatím nějak moc nic není, je to prostě tady taky nějaká pyramida nahoře. Hele, udělal jsem si tady waypoint, budu doufat, že ta panda se tady zůstane, nebo jako já nevím, jaký mám prostě jako dostat zpátky domů za jako s lasem, jo, maximálně, to no, nemám momentálně u sebe. No jako dálkou, že jo. No, je to hrozně dálka. Ale nějak, když tak se nám to snad podaří třeba do příště jí sehnat jako, nějak ne sehnat, jako jí sem dostat jako k nám domů, jo. Nějak se nám to snad podaří. Ale já ještě zkusím jít teda tím směrem. Bambus maky mám pro info, jo, když tak, takže... Oh, jo, super. Úplně v pohodě. A tady máme nějaký houby, jasně, tady dokonce podzol, na kterém to může růst, takže to je taky fajn. Je tady no mají ovečky. Makina se tam rozpívá. Ježmera, tam je i medvěd. No tak tam nejde. Dobře, já tady mám želvu, okej. Okay. A nevím, jestli to teda dál někam tady nějak vede, zatím mě přijde zatím nic moc, zatím no, zase tady velká nějaká pyramida jiná, no. VTF, je to tady hrozně tady moc. Já tady mám furt jako teďka vlastně vycházím z Birchwoodu. A i tyhle jsem se řekl, že tady krokodýl, ona to byla želva. A z Birchwoodu do klasického Oakwoodu. Ale teda jako je úplně zarostlej a čekám, že třeba jako nevím, tam narazím pak na něco jiného. Tamhle vidím dálce i mýbala. Ne, tamhle vidím. Mýbala. Hele, asi jsem došel úplně na konec, tady už to asi dál nepokračuje, ale teda ta džungle je opravdu jako velká, takže něco úplně pro tebe, ideální, že, zajímavý, že jsem na to teda jako narazil já, což je škoda možná pro tebe, co? No, Maky mi teďko říkala, že se jí sekl svět, takže možná, že mi to za chviličku i vykopne, protože už teď já to koukám, že se mi ani negenerujou věci, když pokračuju dál. Takže vidím to asi jednoduše. Dneska to byl takový jako, no, procházkový díl. Objevili jsme dle mého hodně věcí, nových zase jako nových struktur a hlavně jsme si trošku víc objevili právě svět. Maky je opět tím směrem, to je úplně někde jinde. A víte sami, že jsme tady teda měli zatím dneska jako štěstí, Ježíš. A, už mi to odpojilo, úžasný.
Takže asi to vidím na to, že tady to dneska lidi ukončíme. Asi není dneska na to štěstí to nějak dotočit až do konce. Pokud vám vědejko líbilo, hoďte like a uvidíme se příště u Makiny, kde my do budoucna jsme s Makinou snad to tady trošičku nějak víc prohlídli a snad už se trošičku někam pohli, no. Zatím jsme jako nic moc jako v této sérii zatím neudělali, ale ano, z názvu to je o tom, že budeme hlavně prohledávat, takže nemůžete se ani stěžovat. Tak se tím jde, čus. Tschüss.